Dobré ráno, kluci. Jaká zima, ne? Já bych se ještě přispal. Já taky, ale musíme jít na výpravu. A zase sněží. To už pomé. Naštěstí máme ty kožené obleky. Zima až z toho babusy vypadaly. Jo no. Pobere, máme jídlo. Radši se trochu zazásobujem. Něco mi říká, že máme před sebou ještě dlouhou cestu. Mě taky. No. Už no. I obilí zamrzlo. Kluci? Co na to, že neměli bychom se podívat do hrobu? Já nevím. Vlastně pokladu. Jakože zdá se mi to trošku divný se koukat cizím do hrobu, ale co když tam něco bude? I u našeho táty bylo něco. Tak podíváme se tam. Tak jo. Okej. Au. Docela velká džuzna. Železné sady. Tak to se vyhodilo. Skvěle. Stejky, nom. Bude dobrta. A jste teda na sebe... Ale jak dlouho jsou tady upečený. Sakra. Fuj, to bych být tebou radši nejedl. Ale tak, když máš hlad, tak nic nenaděláš. Že ano, Kongu. Tak já mám hlad. Já jsem vyhodil lahvičky. Ale jo, ty taky. Tato, zlatíčko, moje. Železo. Hustě. Uf. Ale žemčík. Schody. Improvizované schody. Páčka, co pak asi? Oho! Co to? Jo? Oho! Ale. Světlo. Oho. Takže vchod, východ teda. Pani? Ten se to postavil nějakou uměl s elektřinou. Půjdeme asi dál, ne? Asi se schováme. Tamhle jsou nějaké divné úplitu. Textury na tam té skále. Vypadá to jako Stonebricky. Vypadá, no. Snad tenhle ty pevný a nepropadnu se. Pojďme se tam aspoň schovat. A jsou to Stonebricky? Jsou to. No. A je to zavřený, jestli tam je nějaký chod. Hele, jsi schodil. Světlo. Zkus se tam jít. Je to studený jak svý. Tady krumpáč. Krumpič? Jaký krumpáč? Železnej. Skvělý. A ještě kamenej tam byl. Rozkopíte to. Okej. Hele, tlačítko. Skvělý. Pačka. Znači... Něco se muselo stát. Nenechávajte mě stalo? Tu. Pojďte ven. Kluci, třeba ta páčka otevřela ty dveře, je to možné. Jo, měl jsem pravdu, otevřela to. To je zima. Láva, kluci, láva, co si stane, když zmáčknu tu páčku? On se to zavřelo. Dobrý. Kluci, jděte radši první, já mám závratě z velký výšky. To není dobrý. Není, no. Kongo jde první. Kongo, ty jsi takový významný skokan, dobře? Mám jít já, Arty, nebo jdeš ty? Běž. Jo. To není dobrý. Ukaž. Dobře. Ty vado, teď jsem mám spadl. Co tady? Ne, mám si mě schodil, víš co, Arty, radši to zazdí. Počkat, obejdeme se. Zašpraj, co se mě tady, já to musím vyskočit. Hop, dobrý. Co tady? To je? Sakra. To není dobrý. Kluci, skočíme přes to šipu. Jak to? Teleportace. Teleportace? Černá magie, kouzus, ňamozus. Cože? Já jsem chytl. To jsi mi připomněl ty účastní sušenky, dostal jsem strašný hlad. Já tam žádnou teleportaci nevidím. Jakoby musíš dolů, zkus jakoby... Klik... Bouchám. Kliky cvak, blik cvak, minecart. Každý se mi to vozí, Arty je první. Arty je první? Kaskadér. To není dobrý, motá se mi hlava. Tohle vážně nemám rád, to je hnusný. Ale je to rychle. Krasa, utes. Puste se. To bylo těsný. Cože? Manikare, to se můžu hodit. Já to radši zbírat. Mě zima, se jsem prochladnul. Pojďte po břehu. Já asi taky. Proč musí pršet? Musím přeplavat. Patek bylo namítat, má.
pátek pršelo, bylo na Medarda, takže ještě 40 dní má pršet lidi. Oh, to není... Pěkný vodopád. Cítím se zrovna nějak moc dobře. Já taky ne. Měli bychom zajít někam do tepla, aspoň na chvíli. Ale loďky, super. Super. Teď jenom vědět, kam pojedeme asi. Tam je taky nějaká loďka, že by ale tam... Ale kde je loďka? Že by kluci, tam já jsem se sekl... Kluci, mě se sekla loďka. Fakt? Jo, já musím trošku poprosunout. Pojď. Jo. Vádeč. Mě to tahá, on ji asi někdo přivázal. Dobrý, utrhnul jsem to. Tady nějaká loďka, že by tady byl Franky. Franky? No, ten přece ten si... Jakože je to trošku možný, no, že by tady byl, ale pochybuju o tom silně. Hej, to je nějaká cesta. Sakra, nikam se povede. Mě se rozbila. Hejte na mě, mě se rozbila loď. Kluci, já mám asi trošku vidiny, ale já to chvilku nevidím a potom se mi to objeví před očima. Já to vidím skalu. Hej, koukejte, nějaký hrad. No spíš. No, to je nějaká hezká stavenina. Takový... Hele, hezké prase. Prase je. Ono umřelo. Mr. Sniper. Chudák prasátko. Arty se moc nahrál her. A to vypadá na hospodu nebo na hostinec. Zavřeno. To je jedno, jdem dovnitř, ne? Ne, jak? Je to jenom uhlí. Beru dom. Zamkneme ten. Sakra. Otevře to, dobrý. Sklípek. Celár. No, půjdeme se tam podívat. Zde je tajná cesta do hradu. Nevím, to je asi nějaký mechanismus. Kapačka, truhla. Skvělá, co v ní je? Dřevěný krumpáč a 4 slaby. Čemu asi budou? Prostě ty pár... Hele, něco se počkejte. Ono je to nějaké sekle. Ještě něco, ještě schody musí nahoru, asi ne, jo. Hele, Pojďte rychle, to není dobrý, to jsem vůbec nevím. Já jsem zakopl! Au. Ne! Jak to? Není cesta zpátky. Je pastí, jsme rovně. Musíme jít dopředu, nic jiného nenaděláme. To se mi nelíbí. Je zima. Já mám vidiny, kluci, to je strašný. Uj, tady něco kape. Hele, truhla. Snowbally, k čemu asi budou? Hele, nějaký mechanismus to vypadá. Zkus tam naházet ty koule. Dveře se otevřely, kluci. Co ještě něco zbylo? Černá magie. Něco se nám ještě zbylo, může být sranda. Chytej, Marky. Au. Ne, máš moc velký, jau, nedávej tak velký, to bolí. Ne. Hop. Au. Učkej. Já nejsem prase. Běžíme. Hop. To vypadá jako... Pomoc. Kam jsi šel? Tak dolů. Jsem pod příkopem. Nějaká typná chudba. Tady to začíná smrdět a docela hnusně. To smrdí, zima hrozná. Fuj. Fuj. Tady se musíme skákat, Marky, prosím tě, oni tam nestrčí, tam nespadně. Tak jsem mám spadl. Já jsem se sekl. Jsem seknul v pavučině, počkej, já tě zachráním, ale nechci tě, měl bych ti ublížil. Dobrý. Muchas gracias. Ty umíš španělsky. Dá. Musím to přeskočit. Kluci, jsem jumper. Jo. Tak to radši ne. Skok, jo. To dáš, Arty. Musíš běžet a skočit. Skoč. Už tam nikdy nechci vrátit, ani podívat. Tak co jdem. To je? To je cesta zpátky asi. To je páka. To není dobrý, pojďte radši pryč. Jdeme dál. Nahoru. Lidi mě zima. Kongu, ty mě tlačíš nahoru. To sakra je. Dveře? Ne. Asi žírna. Tady bude nějaký žebřík, asi jsme si kam dostali. Trula. Pojďte nahoru, tady něco je. Ale je to prázdný, to není dobrý. Jdeme. Pojďte. Nahoru. A je tady teplo. To je nějaký sál. Pojďte. Co tady chcete? Kdo jste? Víš, kdo jste vy? Jsme cestovatelé. Časem. A co tady chcete? No, zabludili jsme, ale hráme někoho, kdo by nám pomohl.
se vraťte, odkud jste přišli, pojďte za mnou. Dobře, no. Tak. Pěkný trůn. Mě si vemte a řekněte mi, jak jste se sem dostali. No, to my vlastně ani nevíme. Je to dlouhý story. Mám čas. Aha, no, tak. Takže my jsme cestovali časem, díky tomu, že nám umřel táta. A nějak jsme se procestovali časem a dostali se do této doby, této země a vašeho království. A co byste ode mne chtěli? No pomoc, a my bychom si mohli pomoct vám. Něco za něco. Pomoc říkáte. Ano. Ano. Řekněme, proč to tam? No, správně. Řekněme, že když jsem nastupoval, tak jsem dobil jednu nedalekou zemi. Nechal jsem tam určité věci, chci, abyste mě je vrátili a přinesli. Dobře. Takže budeme něco jako nosiči pici. Arty, neděješ si srandu. Sice to není pizza, ať už je to cokoliv, ale je chcete mě to... Chcete to zpátky. Ano, přesně tak. Měla by se tam nacházet i jedna katedrála, v jejich sklepeních by se také mohlo něco nacházet. A máme jít hned, nebo? No, jak chcete. Klidně zde chvíli přebuďte, nebo jak se to říká. Uh-huh. A potom jděte na konec města, měla by tam být přístav. Před dveřmi tohoto domu by měly být v truhle 3 loďky. A odtamtud se můžete vydat. Aha. A těma tak lukama neměřte na mě. Aha, oni se asi chtí trénovat. Tak asi půjdeme dál, ne? Asi ano, jinou možnost nemáme. Pak jdem. Nashledanou a děkujeme. Nashledanou. Naschle. Teď se každý jen té loďku. Mám jí. Pryč. Jo, přestalo pršet. Ticho. A zapomněli jsme se ho zeptat, jestli nemá nějaké vybavení. To ne. To jsem asi nějakou odměnu, nemyslíš? A, to je možný. Radši bychom už po něm nic chtít neměli, bůh, jak by to dopadlo. Zdá se mi totiž zlý. Taky má divnou povahu. A navíc jaká krásná katedrála. A to město je opuštěný. To tichý teda. Já jsem spadl do studny. Arty! Ty jsi! Vyplav nahoru! Tu studnu radši nechám. Pane bože, Arty! Nesmíš trénovat jako doma. Richard, to není čistá voda. Arty, poběž, musíme jich jít. Aua. Asi tudy. Tam vypadá jako cesta z hradu, tomu přístavu. Vypadá. Tak snad se odseď dostaneme. Arty, jsi v pohodě? Jo, dobrý. Tam je nějaký osvětlení. Můstek? Přes řeku? Přes řeku? Podem to říkat nebude. Klusi, je mi nějak špatně. Nachladil ses? Nachladil nejspíš, z toho ledu blbého. Balgin? Nějaký zima. Kde si říká, jsi se na tléky? Vyrobíme. Máš konopí? Oh. Nemáš. Takže asi... dobrý. Studená vodička. Už mám plný zuby zimy. Mám to teda jak Titanic. Kluci, už zase mám vidiny, to je vážně strašný. Bůh ví, co ses nalokal, nebo... snědl. A nebo před odjezdem nabral. Hrad? Taky opuštěný, ne? Nebude to ono? Ten, to bude asi ono. Ale pěkně zničený. Je hodně zničený. Je vidět, že ten král se na tom dal záležet, aby ho pořádně zničil. Možná, že zničil i tam ten hrad, kde jsme předtím byli, jak jsme vylezli tou hnusnou kadí boudou. Ne, mě se Já budu muset brzdit, aby se mi taky nerozbila. Mě se rozbila už. Tak asi budeš muset plavat. Hahaha. Hop, ne. Brzy potápění. Jdeme dál. To taky, já měl bych se naučit asi vyskakovat z loďky. Ale vstup.
ať na něco nezavalí. Patrně projdem. Intrně. Hradbách něco? Asi ne. Asi bychom měli počkat do rána, ne? A potom hledat. Hele, hele, tady něco je. Tady trula. Kluci, počkejte, já mám strašnou žízení, jdu se napít z fontánky. Zlato, železo? Ne, nepíš toho, pokud se to bude. Železo. Neměli bychom počkat na ráno. Já nevím, ale osvěžil jsem se. Železo, zlato. Je, koukněte, až jiná vycházet slunce. Hurá. Železo? Konečně. Železo, zlato. Myslím se nějak dobře, jo. Mně je skvěle po té vodě. No, to se divím, protože bůh, jak dlouho tady ta voda teče. To byla určitě dobrá voda. Určitě jo. Diamond. Hodí se, hele, další. Pozbírejte tady ty věci a... Železo. Skvěle. Mám taky roznou žízeň, jim jak... necítím se dobře, já se jdu napít. Diamond. Fůj, je špatně. Kongu, cítíš se blbě, mě se motá hlava. Arty? Je špatně. Pomoc mi. Mě je špatně. Tak to, co se ti stalo, co jsi udělal? Točí se mi hlava, napil jsem se z fontány. Jsi jablko. Kluci.